Tak viděli jste ty auta tam, na tom, jak tady mám přehled, co se kde děje. A dneska bych mohl vyrazit na elektrokole, na ten moravský žleb, macucha, jeskyně, lodičky. Teď potom odpoledne budu odpočívat, až sem bude svítit slunce. Tak něco natočím, ne? A tady vidíte můj tachometr, tak teďka se pokouším najít měřič vzdálenosti a vynulovat, abych viděl, kolik dneska najedu kilometrů. Takže tady najdu takhle správně a tady druhým tlačítkem 0,0,0. Rukavice jsem si vzal, je to lepší. Psali jste mě tam, bez rukavic nemám jezdit. 9.45 a vyrazíme. Takže vyrážím na tu jízdu a ohlásím se, až budu na kopci. 9.52, tak už jsem tady nad Blanskem. Na kopci tady mě čeká ještě kousek stoupání. Kolo šlape. Kolik jsme ujeli do toho kopce 2 kilometry? Dívejte se. Baterka je doufám nabitá. Jsem posledně nabíjel. Změříme trošku. Změříme. Ne trošku, jako. Asi je to dostatečně napumpovaný. Čím víc napumpovaný, tím se mě líp jede. A vypadá to dobře. A brzdy v pořádku, no tak budeme pokračovat. Takže sednout na kolo a přepnu to na kameru, která bude zaznamenávat celou cestu ne. Já tady pojedu na Nové Dvory Veselice Vavřinec. Tady bude hned zápětí konec Blanska. A tam udělám takový ten kouzelný střih, že to posunu, to video, na ten konec Vavřince. Protože tady je to cesta pořád takhle po asfaltce, taková nuda docela. A šlapu pomalu do toho kopce. Tak teď jsem provedl ten střih, Vavřinec, konec. A tady mě překvapila krásná nová cesta. To jsem nečekal, že tady ten sešup do toho sloupu, tam jsou ty sloupsko-šošůvské jeskyně. Tady na internetu jsem se dočetl, že se to tam jmenuje jeskyně Kůna. A tam začíná ta jízda v tom, on se to jmenuje Pustý žleb, nebo tak nějak. A dojedu potom k lanovce, která vyváží lidi na macochu a taky k lodičkám, kde plují v řece Punkva, nebo říčka Punkva se tomu říká přesně. Ale podívejte se, jak to jedu. Nádhera. Mám na to dobrý pláště. Viděli jste žádný vzorek, takže to je nádherná jízda, když je ten hladký asfalt a hladká pneumatika. Tak to jak ve Formule 1, ne? Tam
zkoušeli taky dělat nějaké vzorky, ale když tam máte pneumatiky se vzorkem, tak to vůbec nejede. Takže já jsem tady z toho kopce vůbec nebrzdil, ale tady bude křižovatka, tak tady budu muset asi trošku zvolnit tempo a taky končí ten nový úsek. Tak teď přibrzdím a kouknu se, jestli něco jede. Doleva nic, vypadá to v pohodě, tak to nechám jet. No a to je už vlastně začátek sloupu v Moravském krasu, kde projedu tou obcí a na konci té obce to vezmu hned do přírody. Takže vidíte, tady je cedule, sloup. A krásně mě to jede. Tady to ubíhá. Tamhle nějaký cyklista šlapal do kopce. Mně to tady z toho kopce šlo nádherně. Tam dokonce radar mě tam změřil nějakou tu rychlost, ale to byl jenom ten obecní. Tady žádný nebezpečí nehrozí. A dostávám se na křižovatku za chvíli, na které musím odbočit doprava. To bude taková zkratka. No, vezmu to z ostra. Krásně. A hned jsem zapojil i elektromotor. Já to dneska nešetřím, protože mám v té baterii dostatek energie. Mám novou baterii, 17 Ah, a už ji máme teda delší dobu, ale přeci jenom je to ta klasická Lion technologie. A když jsem si nechal teďka tamhle vlevo, to jsou ty jeskyně Kulna, takže jsem trošku otočil kameru, abyste to tam viděli. Já to tady jenom takhle mihnu a jedu dál. Takže tam mám tu novou baterii. Když jsme dělali poslední měření, kolik má kapacitu, tak nám v odborné dílně sdělili, že 15 Ah to dá. A při těch 36 V je to dostatek energie na tuhletu jízdu. Dřív jsem měl 6 Ah baterku a ta byla, tam se muselo dbát na to, aby konec sloupu. Pozor, tady jedou nějaké stroje. Tam jsem musel dbát na tu kapacitu, aby mě nedošla někde po cestě. Ale tady ta nová baterie, ta teda funguje skvěle. Tady je odbočka, silnice vede nahoru. Ale já pojedu rovně do toho pustého žlebu. Takže pozor. Tam vpravo vidím dáčie. Jeden čas ten se dívá, že dáčie na každém rohu. No, tak to pořád pokračuje. Brána byla otevřená. Tak to bylo skvělý. Protože jsem nemusel ani nějak brzdit. A teď uvidíte celou jízdu tím žlebem. Až k té lanovce, která je na konci tady této lesní cesty. Tahle ta cesta původně sloužila i automobilům dokonce. Si představte, tady pozor. Chodci. Si představte, že tady na té cestě jezdili i autobusy. Což si dneska nedovedu představit, ale pamatuju ty doby. Takže teďka už je to jenom cesta pro pěší. Dnes uvidíte, že tady potkám i dokonce koně. Například tady vidíte cyklisti, tady takhle můžou se krásně projet, jak teď jedu já. Je to i hezká procházka, ale přeci jenom ta vzdálenost je docela delší. Uvidíte sami, že to nějakou chvíli potrvá, než já to tady
celý projedu. No, tady si tak něco upravu. No, já se takhle dostávám na jaře do kondice, protože i když je to elektrokolo, tak přeci jenom obě tady jede cyklista, pozor. Dokonce jsme se zdravili. Takže takhle na jaře se dostat do kondice. Já myslím, že to tělo se tak trošku oklame. A ta moje teorie je, že přeci i když já zase té energie tolik nevydávám, přeci jenom s věkem to té síly ubývá, ale takže máte tu elektrickou podporu, tak je to výhoda, protože když ujedete nějakých 30 km na elektrokole, občas přeci jenom musíte šlápnout do pedálu, tak nějaký ten pohyb uděláte a to tělo nějakou tu kalorii spálí a nějaký ten pohyb je to prostě lepší, než třeba sedět doma u televize anebo čumět tady na videa na YouTube. Takže vzít kolo, nechat ho předělat na elektrokolo a pro starší ročníky je to skvělá věc. Tady pozor, tady jsou nějaké klády, ale je to rozřezáno a je to nachystáno k odvozu. Takže jsem si to tady takhle krásně vyhal. Dneska je hezký den. Ono je to nějak posunuto všechno, protože ty teploty jsou docela vysoko a všechny ty rostlinky a stromy a keře už to kvete. Slunce tady krásně svítí mezi ty stromy. Tady bývá třeba v létě hodně stín, ale když je to takhle z jara, kdy ještě ty stromy nemají ty listy velké, tak tady krásně vidíte, jak to slunko přes ten les prosvítí až na tu cestu. No tak vidíte, už nějakou tu minutku jedeme a pořád to krásně uhání. Tady vidíte vlevo, že už se tady blíží ty skály toho Moravského krasu, kde tam potom na konci se dá dojet i na tu macochu, ale já na tu macochu teď nepojedu tou lanovkou. Mám tady i někde video, kde jsem to na tu macochu vyjel s tou lanovkou, ale dneska to čistě beru. Hele, podívejte se, kůň, je to tady, já jsem vám to říkal, že tady uvidím koně. Tak tady zase proletím kolem toho koně. Rychlostí blesku. Takže elektrokolo je rychlejší než koňský na koni v sedle. Ale on ten kuň taky dokáže běžet, kdyby se rozběhnul, tak on by mě to taky mohl ukázat. No a na tu macochu se vydávat nebudu. Byl jsem tady teďka před 14 dny nebo před týdnem s Betkou. Jsme tam jeli na sraz a přijeli jsme pozdě, protože Betka nemohla chytit dech. Takže tady na tom elektrokole, to je zase taková pohádka, tady se podívejte, tady auto stojí. No tak to asi proto byla ta závora tam otevřená. Takže dneska to chci průbnout na tom elektrokole a vyzkoušet, jestli to prostě do oběda stihnu se vrátit. Taková kondiční jízda, aby to tělo vědělo, že 30 kiláků ještě dám, i když teda s tou elektrickou podporou. Ten motor je pouhý 250 W, ale mám ho s volnoběžkou. To znamená, když takhle jedu dolů, z mírného kopce, tak mě ten motor nebrzdí. A můžu to nechat jet, co to dá. I když tady ty zatáčky, no tak... Ale vidíte, že to prostě
vidíte, že to prostě jako můžu nechat, jako normálně to pustím a jede to. Takže ta volnoběžka se tady hodí. Kdyby tam ta volnoběžka nebyla, museli byste tam nějakou tu malou podporu té energie posílat. No, a já si myslím, že už se blížím k takovému rozcestníku za chvíli, kde budou i různé odbočky, že se dají doprava nahoru pěšky. Takže se podíváme. Já to tady totiž ještě tak pořádně neznám, nejezdím tady zas tak často. Myslím, že tady teďka tou cestou, tady tím žlebem jedu po nějakým roce nebo po roce a půl. A takhle z jara. Ale vím, že tady, pozor, tady bude taková prudší zatáčka. A jo, to jde, to je v pohodě. No, tak žádná odbočka, nic tady nevidím, tak koukám, že je to ještě brzo. Ona ta cesta je taková dlouhá. Když jsem tady jezdíval i autem, tak mně to přišlo hodně dlouhé a samá zatáčka. Na tož teďka na kole. Přeci jenom zas neřítím se nějakou závratnou rychlostí. Takže to bude asi až tady někde ty rozcestníky. Tady je dokonce CDUE chráněná oblast. A je to zážitek dneska. Slunečný den, teplota optimální, ani moc velký teplo, ani moc velká zima, na kolo ideální. Tady pozor, tam byly rozřezané stromy, tady se dokonce těží dřevo, koukám. Mně se to kolo nějak rozjelo. No tak podíváme se, kde už to jsem? No, je to samá zatáčka, co? A je to zážitek, no. Tady si to, kdybyste tady někdy zajeli, tak si to projeďte. Ono se to dá z toho kopce dolujet i na normálním kole a bylo by to hodně podobné, protože těžší je to jet ze spodu nahoru, když byste neměli tu elektrickou podporu. Tak to do toho kopce, to už pak člověka unaví, ale takhle dolů, to je pohádka. Tak tady to je, vidíte ty skály? A já to nebrzím, já to nechávám jet, co to jede. A žádnou rekuperaci nemám na tom elektrokole, tady předjíždím nějakého jiného cyklistu. Ale to oni se tam asi spolu jenom bavili. A tím, že nerekuperuju, tak nebrzdím, takže to jede volným pádem. No vidíte, že to nějakou minutu zabere. A ty skály se tady zvětšují, pořád je to větší a větší. Občas je taková rovinka. No ale říkal jsem si, nechám tu kameru běžet celou tu jízdu, nebudu to nějak stříhat, nechám to, ať to vidíte celé, tady cyklisti mě uhýbají z cesty. Tak tady to bylo, tady jsou ty rozcestníky, jak se vám říká, doleva, doprava. Tak to je ono. Tak to už se blížím ke konci, nebo ke konci toho žlebu, protože tady už jsou vidět nádherně tamhle taková skála, tam by se dalo možná
taky projet. A tady už to bude jenom mezi skály projížďka. No a já si myslím, že budu co nevidět u té lanovky, kde se zastavím a podívám se, kolik jsem ujel. Aha, je to tady. Takže tady přibrzdit, zastavit, podívám se, kolik jsem ujel. Podívejte se, postavím kolo a udělám nějaký záběr. Udělám nějaký záběr tamhle nahoru, abyste viděli kolo, super, dobrý. A teďka tamhle je budka od lanovky a tamhle nahoru vedou lana a tam se dá jet mezi ty koruny stromů až na macochu. No a tamhle stojí vláček, který sem vozí lidi. A já se kolem něho projedu. Takže teď pojedu tady pomalu. Podívejte se, pojedu kolem toho vláčku a zastavím se u té říčky Punkvy, kde se podívám na ty lodičky. Takže to bude tady hned vzápětí. To je přímo přede mnou. Tak tady někde přibrzdím, tam zastavím. A podívejte se na to. Tam já budu pokračovat dolů. A tady jsou ty lodičky, kterými se pluje na dno té propasti macocha. No, já jsem se díval, kolik, 10:45, takže mi to trvalo hodinu, jenom hodinu. No a tady vidíte vláček v protisměru. Já jsem se vydal na ten skalní mlýn. Protože na tom skalním mlýně je taková křižovatka, kde se dá jet doleva na macochu a nebo potom rovně už k ČKD a do Blanska. A já se na tom skalním mlýně zastavím. No a tam se podívám pořádně na ten tachometr, koukám, že jsem se ještě nepodíval, jestli tam, kolik jsem těch kilometrů. Ještě mám potom jeden záběr, který bude úplně na konci u domu, kde bude celkový počet kilometrů, kolik jsem dneska ujel. Takže tady zase udělám maličkej střih, aby se to posunulo. To je ono. Tady je ta odbočka doleva, na macochu a ke Kateřinské jeskyni. A tady je taky ještě dům přírody, co se tomu říká. Takže já to tady tak trošku střihnu, já bych tady mohl jet k té Kateřinské jeskyni, ale to vynecháme. Tady doprava. A kolem tady té budovy, toho domu přírody, si to takhle projedu. No, tak tady to vezmu po té lávce, která je pro příchod k tomu domu přírody. A jedu zpátky směrem na Blansko. Tady má ten vláček vlevo stanici. Tady jsou autobusy s těmi turisty. Tady vpravo je ubytování, hotel, skalní mlýn. A já to vezmu až k tomu mlýnskému kolu skalního mlýnu, kde zastavím a podíváme se,
na ty údaje. Tak, to je ono, tady. Takže se podívejte, skální mlýn, Moravský krás, moje elektrokolo. A teď se podívám na ty údaje. Takže se podívám na hodinky. Tam je nějakých 10.49, jestli jsem to odečetl správně, tady na tachometru nějakých 23,83 km. Tady jsem se ještě díval na baterku, že už přeci jenom je trochu vybitá, ale ještě tam jeden dílek je. To znamená, na cestu domů mě to bohatě stačí. Pláště, kontroluju vzorek. Ano, skvělej. Výborně. Neušel žádný vzduch, drží to, ještě světlo svítí dokonce, no tak to jenom tak pro kontrolu. Takže jste viděli moji jízdu Moravským krasem. Kolo vydrželo úplně v pohodě, jelo jako ďáblem. Stihnul jsem to za hodinu necelou, nebo vlastně teďka o 5 minut díl. 2.45, jestli se nepletu, jsem vyjížděl. A tady na skalním mlýně to ukončím, tady už teďka jenom je to kousek dolů. Vidíte, i městská doprava tady jezdí. Tak zase příště něco natočím, tentokrát to bylo na tom elektrokole. Moravským krasem, nebo Moravský kras na elektrokole. Tak se mějte zase někdy příště. A tady mám ještě záběr u domu, baterka ještě 31 km a čas 11.07. To mám o hodinu, jsem to chtěl stihnout do oběda a je to pro 11 hodin, jsem nečekal, ale jinak super. Všechno v pořádku, žádná závada.